Machinou se na stavba domu celkem docela dost rychle už blíží. A také na čase, abych si to na něčem vyzkoušel, ne? A proto tady máme dneska hru, která se jmenuje House Flip Master. V této hře si nejdřív koupíme barák, který potom následně rekonstruujeme, a jakmile je rekonstruovaný, tak ho potom prodáme. Tím pádem my získáme daleko více peněz kvůli tomu, že tu máme rekonstruovaný a ten barák bude mít daleko větší hodnotu a budeme takhle pořádně vydělávat peníze. Mega se na to těšený, jsem docela dost zvědavý, jaký to bude. A pokud se vám bude video líbit, tak nezapomeňte hodit like. Takže do popisku videa se můžeš podívat na merch a my už se jdeme do toho instantně vrhnout. Jdeme koupit náš první barák, protože máme 51 tisíc, tak why not. Tady se nám krásně postavil náš první barák a my musíme tady ten bordel, co je v tom baráku, tu chvíli uklidit, protože to fakt jakože nechutný, co tady teda máme. Ty věci zároveň můžeme teda prodat, což na jednu stranu je aspoň dobrý, že v podstatě tady toto, co jako jsme tam nazbírali, že nemůžeme jen tak jako vyhodit, ale díky bohu můžeme to i prodat. Kámo, kdo tady prostě nechal dokonce i starou madraci, no chápete to? Prostě stará madrace, hele, je to fakt jakože šílený, ale aspoň to teda jako vyjde na to, že bychom teda měli mít daleko víc věcí, že jo? Nebo víc peněz, co jsem měl spíš jako na mysli. Nevadí. Tak či tak já teda seberu všechny ty věci, prodáme to a jsem mega zvědavý, kolikrát dostaneme. Vypadá to, že možná ty 2000 dohromady? Ne, 1700. Vůbec nevadí, úplně v pohodě. Teďko, ale v tuto chvíli musíme ten barák nějak teda jako upravit, vylepšit. Za 500 můžeme koupit nějaký první věci a to konkrétně to, že si můžeme nabrat právě jakoby nějaký, já nevím, prostě mramorový desky, nebo to vypadá asi spíš jako dlaždice. No a samozřejmě to můžeme všude dát po celém baráku, aby jsme měli krásně udělanou novou podlahu. Mega se na to těším, protože ty krásně tahle ta bílá podlaha vypadá v celku docela hezky, takže si myslím, že ten barák potom bude fakt mít hezkou jako podlahu. No, co jiný, jo. Dobré, máme teda všech 30, takže paráda. Pojďme to tam teda kompletně rád. Aha, dobře, takže bílá podlaha teda nebude, bude to normálně klasická dřevěná plovoučka, ale jo, taky v pohodě, nevidím v tom žádný prostě problém, no prostě ta podlaha byla bohužel daná jako v nějakým balíku, takže to nebylo prostě vidět, no, co se dá dělat. Bereme teda další podlahu, dáme to samozřejmě do našeho krásného baráku, já si myslím, že možná by to i tentokrát, ne, stále to nestačí, stále není prostě to plný, úplně kompletně to úplně celý udělaný není, no, ale nevadí, hele, já tady teda seberu nějakých ještě pár podlah a samozřejmě dáme to teda takhle sem a jo, hele, super, máme celou podlahu hotovou. Zbytek samozřejmě asi teda jako vyhodím, protože to s tím jako mám jako reálně jako dělat. No a samozřejmě musíme upravit i naše stěny. Takže si samozřejmě sebereme. Ne, už zase takhle ty balíky musím dát na hromadu. Já se říct, že si sebereme barvu a upravíme kompletně stěny. A já doufám, že hele, vezmeme si 15, jo. Vezmeme 15, dobrý, jde to tam teda upravit, a to nemáme až do nebe. No a jdeme teda namalovat stěny, kámo. Jakou teda máme barvu? Vypadá to, že nějaká jako tmavě modrá to teda je, víte sami, že taková tmavě modrá až jako do modrozelený mě přijde, ne? Dobře, nějaký hnídopiši by mohl říct, ne, kámo, však je to černá, ale mně to teda jako černá moc nepřijde, no. Dobrý, máme teda dalších 15 kyblíků s barvou a já to tady teda jdu samozřejmě teda nějak jako pořádně teda jako upravit. Tak a poslední a máme to, nádhera, takže máme další džemíky a barák je v tuto chvíli momentálně teda asi nejspíš na prodej, předpokládám, hele, open house, ano, může ho prodat a máme profit 10 000 dolarů. Takže jo, já jsem mega spokojený. Skvělý, já jsem spokojený a my můžeme tím pádem jít koupit úplně z brusu nový barák a můžeme si vybrat ze dvou baráků. A to konkrétně ze dvoupokojového za 52 tisíc nebo ze čtyřpokojového za 58,18. No, já bych to viděl asi na to, že si koupíme ten dvoupokojáč, protože nebudeme hamouni, protože já už to úplně vidím, že bych koupil tamten a neměl bych dostatek peněz na ten upgrade, jo. Takže už to úplně vidím, že bych to úplně podělal. Pane, co se stane, když koupíme ten upgrade. A my si můžeme koupit upgrade jakoby na nás, což je mega dobrý. Koupíme production upgrade, aby to teda bylo takhle jakoby rychlejší. Přece jenom prostě to bude daleko lepší. Jo, neříkej, že ne. No a samozřejmě jdeme teda dát všechny tyhle ty věci pryč, jo, protože tohoto fakt se mi tady mega nelíbí a musíme se toho prostě zbavit zase. Aspoň získám teda samozřejmě nějaký peníze navíc, jako díky bohu za to. Dokonce pro tentokrát tady budu uklízet i vanu. Čuž teda to má se tady čmajznul kompletně celou vanu, no má bych nečekal něco takovýhleho. A vypadá to, že to je asi
asi úplně totálně všechno, takže nádhera, máme to tady kompletně vyčištěný a já už jenom teďko to musím prodat do HE, běž tam. A můžeme teda kompletně to tady začít teda upgradeovat, takže kolik potřebujeme? Tady potřebujeme na tohoto 64 těch florů, vedle potřebuji 48 florů, ty krásno, to je docela hodně a potom barvy teda taky potřebujeme docela dost, no takže potěž pán Bůh, no co se dá dělat, no. Nějak to budu muset dát prostě dohromady, protože ty krásno, jinak to jako nevidím, no. Teď jsem si vzal úplně kompletní jako hromadu těch věcí, tak já doufám, že to můžu dělat takhle všechno najednou, vidíte sami, že jo, takže aspoň, že tak, protože kdybych to nemohl dělat všechno najednou, dost bych byl naštvaný, ne že ne, ale aspoň nemusíme čekat takovou určitou dobu, jako jsme čekali jakoby minule, protože ne že ne, jo, ale ty věci se teďko stakujou celkem docela dost rychle, díky bohu za to, ještě potřebuji tady toto pořádně obarvit a potom se samozřejmě rovnou i vrhneme teda na to vedle, co máme, ještě máme, hele, 32 gemů už mám z toho, nice, já doufám, že dokonce bychom tady potom mohli i nějak jako třeba dělat to, že bychom třeba jakoby ten barák mohli nějak jakoby vevnitř jako nějak vyplnit něčím, jo, protože neříkejte, že by to nebylo hezký. A nice, další džemiky hezký za podlahu, 96 džemů, paráda. Já bych to možná viděl na to, že upgradeujeme asi kapacitu u tohohle, počkej, hele, kapacita, aha, to je za reklamu, jo, díky, to jsem přesně chtěl vědět, jo, nádhera. Takže teďko asi nic upgradeovat teda v tuto chvíli teda jako nebudu, no, protože jako ne, ne, že ne, jo, ale prostě zapínat reklamy jenom kvůli tomu teďko fakt nebudu, no. Very nice, takže stěny máme kompletně všude hotový, já teda můžu tím pádem tady toto dát do háje. Teďko už jenom potřebuju dodělat právě jakoby ty naše podlahy a máme to teda taky kompletně vyřešený. Podlahy máme jenom dodělat jenom tady, ne, kámo, dvě podlahy mi budou teďko chybět. Já si jsem měl legraci. Prostě jsem si nevzal dvě podlahy a prostě jsem v řiti, že jo. Poslední dvě podlahy, paráda a máme kompletně hotový celý barák. Takže jestli chceme, můžeme to teda dekorovat, bohužel za reklamu, takže dekorovat nebudem. Co se dá bohužel dělat? Kolik za něj dostanu schválně peněz? Jsem docela zvědavý. Tak ukáž, kámo, hele, tady máme teda dokonce i dvě nabídky, jo. Takže buď dostaneme teda na ní 62 tisíc a máme profit tím pádem 10 litrů. Co jaká je další nabídka za 57? OK, tak to teda asi ne, no. Na, jo, hele, 67, to je asi ta nejlepší nabídka, protože máme 15 tisíc jakoby plus, tak je paráda. Skvělý, takže máme docela dost teďko peněz. No tak dobře, tak pojďme se vrhnout asi na tu čtyřmístnou, ne, jsem chtěl říct, že garzonku, to ne, no, ale čtyřmístný barák, to by mohlo být to nejlepší, co jsme zatím měli. No hele, mám 170 gemů, takže pojďme teda asi udělat teda tu kapacitu, to je super. A dáme si asi speed, až jsme teda daleko rychlejší, doufám, že to pomůže. Já co to tady tentokrát teda máme? Zase tady teda máme vanu, takže nádhera, to je fakt úplně úžasný. Dokonce i křeslo, i dokonce nějaký, jakoby tady nějaký židličky tam vidím, no potěž pán Bůh, prostě, kámo, prostě to nemohli uklidit vy. Proč to musím uklízet zase já? Dokud si prostě tady máte i odpadňáky, prostě proč to mám uklízet já? No ale vysvětlete mi to, já to fakt nechápu. Perfektní, máme teda kompletně všechny věci sebraný. Já teda tím pádem začnu asi teda tady samozřejmě s tím nějakým upgradem pořádným, jo. Samozřejmě podlahy a teda barva, teda se to tady začíná teda trošičku jako stakovat, ale teda je to hrozně pomalý, jak svině, hlavně ta kapacita, co tady teďko je vždycky, tak je to úplně to nejhorší, co může být, jo. A já mám teda kapacitu u sebe teda taky úplně totálně mizernou. Potřebujeme to nějak vyupgradovat, ale nevím jak. Ale první máme hotovo, takže máme nějaký džemíky konečně, děkuji. No a máme další místnost hotovou, takže skvělý, hele, tady můžu teďko ještě vybarvit tohleto, další místnost hotová. Kámo, to bude celkem jako rychlovka mě přijde, což na jednu stranu já jsem celkem jako rád. Ty krása, ten barák už bude skoro celý hotový, ty krása, mě přijde, jsem na něm skoro vůbec nic neudělal. Má ten barák, jak jako by v podstatě tam jsou ty malé místnosti, tak v podstatě jako skoro nemusíte vůbec nic dělat, jo. Protože vy vlastně to jenom takhle naberete a tím, jak máte malé místnosti, tak v podstatě máte za chviličku hotový, což na jednu stranu se přiznám, že je možná daleko lepší, než když máte prostě barák, který má jednu nebo dvě místnosti. Takže já budu asi do příště teda brát asi jako teda místnosti nebo barák jako s místnostmama, který jich má jako víc, jo. Protože dle mýho je to teda daleko lepší, protože možná za to dostaneme i daleko více těch džemů, no ale uvidíme. Takže tak jsem docela zvědavý, jaký tady podobečku budou nabídky, takže pojďme na to. Hele, první nabídka, že bychom dostali 21 tisíc navíc, jo. Já přemýšlím, že to možná rovnou vezmu, protože budeme mít 100k. Kámo, já to beru. Máme 100 tisíc, je to dám. Takže parádička, OK. Můžeme teda koupit, koukám, další 4 místný barák a jo, je tam 92 tisíc, no. Jak
jako přiznám se, asi to bude to nejlepší, nebo to bude jako čtyřmístný i se zahradou, ale bohužel to teda nemáme peníze a hlavně je to za reklamu, takže no, zatím to teda jako nelze, že jo. O, nevadí, ale barák se už nejkrásně teďko staví a vidíte sami, ten barák má zajímavě dokonce i terasu, ok. Nějaký zajímavý věcičky, co tady teda můžeme potom pozbírat, zatím to tak jako nevypadá, že by tady bylo něco extra velmi zajímavého, maximálně teda to, že dáme koukám, že vlevo je nějaká televize, MTF. No prodáme to všechno, já si samozřejmě vezmu nějaký upgradečky, dáme si třeba, no nevím, co si dáme, speed asi pro mě předpokládám, nebo dáme stav kapacity a jo, takže, o, 40 věcí teďko můžeme mít, tak paráda, oproti tomu, co jsme měli předtím, tak je to o 10 víc, to je super. Takže to jsem mega spokojený, protože to bude daleko lepší dle mého, vidíte, jak to bude až jako někde u nebe, jo, to je mega šílený, hej. Ale prostě budu to mít se sbírat daleko rychleji, jo, takže to bude aspoň prostě super. Tak, skvělý, poslední věci už tím takhle hezky vytahám ven, no a pojďme samozřejmě udělat zase ty místnosti úplně totálně nejvíc na pohodičku. Tak, ale teď já se mám to zase úplně totálně až nahoru, jako teda pečumem, to je šílený, jak to vždycky páš nahoru. Mám první místnost za sebou, to jsem skoro vůbec nic jako neudělal, to jsem v podstatě tam jako jenom vlezl ty krásy, takže jako fakt paráda. A rovnou jsem se teda vrhnul jako na další místnost, jo, ale to mi chvíličku to samozřejmě bude ještě trvat. Je dobrý, že nemusíme dělat balkon, nebo těžko říct, jo. Třeba mi to ještě napíše, že hej kámo, udělej ještě podlahu na balkoně. Není žádný problém. Balkon podle mě bude mega jednoduchý. Takže hele, prostě tady uděláme tu místnost, jasně, tady dokonce bude mít oranžové barvy, takže why not. Ale balkon pre nic, jo, takže dobrý, já spokojený, že nemusím dělat ještě nějakou práci navíc. Pojďme dodělat tady tu místnost, která je vzadu, ať mám tady aspoň jednu další jako místnost zase z krku, takže hezky, hele, jednu stěnu, tak, super, stěnu máme hotovou, máme i podlahu hotovou, takže máme 124 džemů, to je mega dobrý, ty krásy, to čumem. No už mi zbývá jenom podlaha a mám to teda pořádně vyřešené, takže já jsem mega spokojený, protože kámo, ten barák je zase opět totálně strašně jednoduchý, takže nádhera. Takže tady to teďko doděláme, easy peasy a je to vyřešené. Ne, decorate house, nechci to vydekorovat, pojďme ven, jdem se mrknout na nějaký ty naše hezký nabídky. Takže hele, profit 27 tisíc, ideál, beru, prostě, nebudu se ani nikde koukat jinde, prostě kámo, dobrý profit, beru. Já bych to viděl asi na to, že tady bychom to dneska ukončili, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, tyla, uvidíme se ještě někdy příště u něčeho podobného, protože mám ještě něco takovýhle hezky v plánu, takže doufám, že se vám videjko líbilo, jednoduše, hele, uvidíme se tím příště někdy a zatím se mějte, čus.